Zdravím vás u svého dalšího videa ze světa elektroniky. Dnešní video je spíš pro lajky, ale i profík se může mrknout pro inspiraci. Ten profík pak samozřejmě může v komentech doplnit své zkušenosti a o to výživnější se potom sekce komentářů stane. Budeme se bavit o po multimetru nejdůležitějším zařízení bastlíře, laboratorním zdroji. Pokud jste začátečník, tak doporučuji si nejdřív shlídnout tyhle dvě moje videa, kde pochopíte dost věcí, které budete potřebovat ke stavbě zdroje. Odkazy na ně jsou pod tímto videem. Zdroj si můžeme koupit hotovej, postavit z modulů, anebo postavit přímo ze součástek. Každý řešení má své klady a zápory a podle svých možností máte na výběr, jakou cestou se vydáte. V první kapitole vám řeknu, jaký požadavky na zdroj si máte ujasnit a na papír ideálně vypsat. Pak vám řeknu o různých možných vnitřních zapojeních nebo topologiích, na co je lepší trafo, na co spíňák a tak dál. A nakonec vám pro inspiraci, abyste se dostali trochu do praxe, ukážu svoji zdroje. Kapitola 1 požadavky. Na zdroj můžete mít opravdu hodně požadavků, který je potřeba si uvědomit a ideálně sepsat, než se pustíme dál. Konstantní proud. U nastavitelného výstupu bych určitě šel do možnosti regulovat jak napětí, tak proud. Neboli CCCV. Pro opravdu nenáročný aplikace stačí CV, sám jsem s tím nějakou dobu žil. Ale CC vám dává víc možností a je o hodně bezpečnější, když se něco stane. Pokud se přesto rozhodnete, že nechcete CC, tak aspoň před výstup dejte pojistku, ať už polyfuse nebo běžnou trubičkovou. Počet výstupů. Nastavitelný výstup nemusí být jenom jeden. Já mám ve svém hlavním zdroji třeba dva. To se hodí třeba pro zesilovače se symetrickým napájením, ale měl jsem proto dost dobrý využití, i když jsem třeba ladil svoji autolednici. Navíc vám to umožňuje dělat dvě věci najednou. Z jednoho výstupu třeba něco nabíjíte a s tím druhým zrovna něco baslíte. Dále může mít zdroj pevný výstupy. Ty se hodí pro napájení nějakého větráku v projektu nebo na napájení nějakých pomocných zařízení, které sice nejsou předmětem vašeho koumání, ale jsou potřeba pro provoz vašeho projektu. Pevný výstupy si nejčastěji hodí 5 a 12 V. Já mám tady vpravo ještě pevný proudový výstup s přepínáním mezi 15 a 20 mA. Ano, je to měřák úbytku na diodě. Je pro mě rychlejší semka zasunout ledku a hned znát její jmenovitý napětí, než si muset nastavovat nějaký konstantní proud a pak teprve zjišťovat napětí. Galvanické oddělení. Když už máme tolik výstupů, tak je dobrý si uvědomit, jestli je chci mít mezi sebou galvanicky oddělený. Galvanické oddělení jde lehko realizovat, jen když je zdroj napájený ze sítě. Prostě každý výstup, ať už nastavitelný nebo pevný, musí mít vlastní zdroj, síťovej, ať už spínaný nebo trafo. Galvanicky oddělený výstupy můžeme spojovat do série, paralelně, nebo je používat jinde, kde není společný potenciál mínus. Můžeme s nima dělat, co chceme v podstatě. Ale výstupy, co nejsou galvanicky oddělený, ty nás omezují na aplikace, kde je vždy společná zem. Takže tohle je kom, tohle je kom. Další věc jsou konektory. Ve svém testu konektorů jsem zjistil, že banánkové zdířky jsou nejlepší tyhle ty bílý, tak si je nasyslete. Ve svém modernějším zdroji už jsem osadil i samce a samici od XT60. XTčka používám celkem dost a tak nemusím furt tahat redukci z banánku na XT. Bohužel není možný zcela úplně jedno nahradit druhým. Banánky mají výhodu v tom, že umožňují snadno províst třeba sériový zapojení nebo se dají lehko stohovat a navíc je používají i multimetry. XT jsou zase dobrý na konektory na spotřebičích a akumulátorech. Jsou malý, jednoduchý na zapojení a navíc si u nich nemůžete omylem prohodit polaritu. XT60 se bohužel dost blbě přidělávají do panelu, protože jsou koncipovaný jenom na kabel. Existuje provedení XT na kabel, ale jeho cenu nechtějte znát. Když nemám nějak moc velký nároky na mechanickou pevnost, tak je prostě přilepím epoxidem. Před lepením je dobrý si je přidržet třeba tamnou pistolí, aby se nám to XT nehnulo při tvrdnutí toho epoxidu. Když čekám častý spojování a rozpojování, tak použiju tuhletu destičku, kterou přišroubuju a stejně ji pak ještě pro zichr zaleju epoxidem. Výstupní výkon. Musíte si ujasnit, v jakých řádech výkonu se má váš zdroj pohybovat. Zde například oba dva nastavitelné výstupy mají maximálně 120 W, maximálně 24 V a maximálně 12 A.
že vám to nesedí. 24 V krát 12 A je přece 288 W a ne 120. Je to tím, že síťový zdroj je spínaný meanwell, který dá maximálně 120 W. Za ním je spínaný buck modul, který už je nastavitelný. A i když ten buck modul dá víc, tak je omezený tím síťovým. Tohle je docela normální u spínaných zdrojů. Když si nastavíte vyšší napětí, tak hold nemůžete tahat tak velký proud. A když si nastavíte malý napětí, tak vám to dá pořádný proud. Je to o to praktičtější a univerzálnější než klasický řešení, takže těchto těch 120 W je třeba hodně univerzální výkon. Můžu z toho napájet nějaký malý kravinky, nebo 100W peltier, 100W ledku, nebo i nabíjet autobaterku. Kapitola 2 topologie. Pokud jste se rozhodli pro cestu nejmenšího odporu a koupíte si už hotový zdroj podle požadavků, co jste si právě shrnuli, tak vám v tom bránit nebudu. Je to pro vás asi lepší, ale pro ty, kteří si chtějí aspoň trošku zabastlit, nebo jim prostě žádný hotový řešení nevyhovuje, což jsem třeba já, tak pro ty video pokračuje. Síťová část. Jedná se o část, která zajistí vnitřní stejnosměrný napětí, který slouží pro napájení nastavitelných zdrojů. Začnu tím nejjednodušším, a sice síťovou část nemít, nebo spíš přesně řečeno mít ji externě. Mají to dva mý zdroje. Ty zdroje se spolíhají na to, že k ním připojíte stejnosměrný napájení. Tenhle ten zdroj má vstupní XT60 a jeden vstupní DC konektor. Můžu ho napájet například z tohohle 360W zdroje. Nebo z tohohle 24V zdroje. Ale i z baterky z nářadí. A pak je ten zdroj krásně přenosný. Pak tu mám další zdroj. Ten ve skutečnosti není pro mě. Tenhle konkrétní zdroj je stavěný pro napájení od 7 do 30 V, takže opět můžu připojit nějaký externí adaptér, nebo to i napájet z auta. Existuje ještě třetí řešení, který jde dost s dobou. A to použití nabíječky s rychlonabíjením. Když máte doma nějakou sakra výkonnou nabíječku, třeba od notebooku, který má USB-C, tak proč ji nevyužít? Stačí vám tenhle ten Power Delivery Trigger, který řekne nabíječce dej mi 20 V a těch 20 V vy si vezmete odsud. Spínaný zdroj je výborný řešení, konec konců i ty běžní adaptéry ho mají uvnitř. Prostě na místo vně vašeho zdroje bude uvnitř. Je to třeba kompaktnější. Spíňáky rád zachraňuju, jako třeba tenhle ten z laserový tiskárny. Ohromně kvalitní a dá 200 W. Trafo už je dneska strašný přežitek, ale pokud už ho doma máte, tak co by ne. Jen počítejte se strašnou hmotností a někdy i ztrátama. Tohleto je 250 V trafo, to znamená, že dá asi 250 W, ono to je přibližně stejný. Jenže k trafu se váže ještě další věc, a to usměrňovací můstek. A ne žádnej takovej malinký 10A, na to zapomeňte. Ale rovnou buď to tenhle, který musíte přidělat na chladič, protože šíleně topí. Pokud nechcete, aby vám ten můstek tolik topil, tak ho můžete nahradit Schottkyho diodama, například v takovémhle provedení. Ty mají taky ztráty, ale o dost menší. Takže máme nějaký usměrněný pulzující napětí, ale ještě ho potřebujeme nějak vyhladit. Buď to použijete menší kondenzátor, ale pro větší výkony se bohužel nevyhnete velkým kondenzátorům. K síťové části vám řeknu ještě pár věcí. Pokud se rozhodnete ji mít uvnitř zdroje, tak před ní dejte pojistku, a za tu pojistku dejte ještě varistor. Kdyby vám praštil blesk do vedení, tak ten varistor sežere tu napěťovou spičku a spálí pojistku. A tím zachrání nejenom zbytek zdroje, ale i citlivý obvod, který z toho zdroje zrovna při bouřce napájíte. Počítejte ještě s jednou věcí. Každý výstup, který chcete mít galvanicky oddělen, ten musí mít vlastní trafo nebo vlastní spíňák, případně trafo s více samostatnýma sekundárníma vynutíma. Spíňák, pokud má 3 vstupní svorky, tak nesmí mít PEčko spojený přímo s výstupem, ale ideálně přes impedanci nebo kondík. Jinak o to galvanicky oddělený přijdete. Napětí vaší síťové části volíte podle výstupu, vždycky to musí být o pár volt větší než maximální výstupní napětí, který očekáváte od vašeho zdroje. Stejnosměrná část. Začnu pevnýma výstupama. Ty můžete vzít přímo ze spíňáku, pokud ten pevný výstup má být galvanicky oddělený. Takže prostě koupím 12V spíňák a jeho výstup hodím přímo na přední panel. V ostatních případech to napětí musíme nějak snížit. K tomu můžu použít stabilizátor nebo spínaný modulek měniče. Pro proudy nad 0,5A jedině spínaný modulek. Nastavitelné výstupy můžu udělat různými způsoby. Třeba můj první laboratorní zdroj měl lineární stabilizátor LM317.
Neefektivní, ale jolo to. 317 neumí ale konstantní proud, to umí třeba její lepší sestra L200. K tomu bych se uchýlil, jen pokud jste ve finanční tísni. Druhá možnost je stavba vlastního spínaného modulu. Můžete buď to použít nějaký kontroler spíňáku, třeba 34063, a podle jeho datasheetu si z internetu navrhnete a osadíte desku. Případně můžete koupit stavebnici spíňáku, třeba z Bell Electronic. Přijde vám deska se součástkama a vy si je tam krásně připájíte. Třetí možnost je koupit třeba takovejhle měnič. Všechny tyhle tři řešení mají něco společný. Musíme si k ním obstarat potenciometry na nastavování. Taky potřebujete panelový volt a ampermetr. A třetí věc, kterou doporučuji, je dát mezi měnič a výstup vypínač. Voltmetr je potom lepší zapojit přímo na výstup. A jsme už do té možnosti koupě panelového měniče. Upřímně, kdybych měl takovejhle zdroj znovu stavět doma, použiju do něj místo tohodle už ty panelové měniče. Tady máme například Raiden DPS 5015. DPS znamená, že je snižující. 50 je maximální napětí a 15 je maximální proud. Tyhle ty konkrétní měniče jsou dostatečně kvalitní a dobře se ovládají. Ještě líp se ovládají ty větší, například Raiden RD 6012. Pokud chcete ušetřit a nevadí vám horší výkon a ovládání, můžete zvolit například ZK 4KX nebo lepší ZK 5KX. Ty měniče umí zvyšovat i snižovat, jsou to takzvaný bug boosty. Horší než tyhle už ale ve vlastním zájmu nekupujte. Další funkce. Pokud očekáváte, že se váš zdroj bude zahřívat, což dost často bude, tak na nejvíc topící věc přilepte takovejhle teplotní bimetalový spínač a spínejte s ním nějaký větrák. Před každou věc, kde může nastat zkrat, doporučuji dát pojistku. Tyhle ty válcový se sice dělají do 16 Ampér, ale pokud koupíte držák do 50 korun, tak na těch 16 Ampér zapomeňte. Spíš tak 8. Na větší proudy, ale pouze malý napětí, doporučuji buď to automobilní pojistky s takovýmhle krásným držákem, nebo pojistky Polyfuse. Polyfuse je drahá, ale vratná pojistka. Sama se zpátky nahodí, jakmile zkrat zmizí. Pro vnitřní zapojení výkonového stejnosměrného, ze kterého budete napájet víc věcí uvnitř, doporučuji takovouhle rozvodnou desku, anglicky Power Distribution Board. Jsou docela levný a strašně se hodí. Moje zdroje. Tenhle ten zdroj mám běžně na stole u počítače. Je docela malej, dá 15 Ampér a napájím ho z 360W spíňáku. Ohromně praktický, mám ho hodně rád. Tohle je můj jeden z nejstarších zdrojů, který ale pořád funguje, pořád ho používám a mám ho na druhé straně pokoje v jedné skříni, ve které vlastně provádím veškeré nabíjení baterek nebo nějaké dlouhodobější věci. Ten zdroj má tady nakreslený symbolicky vnitřní zapojení, je tam dohromady 5 síťových zdrojů. Jo. Mám tady vlastně pojistku, mám tam několik varistorů, v případě, jak jsem řekl, toho přepětí, ten varistor se prošlehne, spálí tuhletu pojistku a zároveň sežere tu napěťovou špičku. Ty minivery v sobě mají taky varistory. Potom následují spíňáky Bell, které jsou nastavitelné, potom vypínač, potom ampermetr, potom voltmetr a nakonec konektor. Tady mám pevný výstupy a tady mám pomocný zdroj, ze kterého běžejí větráky, měřáky, který mají každý svoje galvanické oddělení, takovejhle měnič. To tyhle ty měřáky prostě potřebují dost často galvanické oddělení a běží z toho i ten 15 respektive 20 mA zdroj pro tu ledku. Tenhle ten zdroj jsem stavěl jako trochu retro, ale pak jsem se na to vykašlal a protože je hrozně šeredný, tak jsem ho nakonec nechal v garáži na ty věci, co tam potřebuju, prostě stačí. Závěr. Tohleto video už je tak moc dlouhý, takže ho nebudu nějak prodlužovat. Tak se mějte a uvidíme se někdy jindy. Zatím naschledanou.